Tady pár roztomlých zpráviček. Za korupci politiků prý může zřejmě i testosteron, to je ten mužský hormon. Nevím, já myslím, že to se pořád pátrá, ale testosteron si myslím, že v té věci je nevinen. Tohle je zajímavý. Pornoherci bíjí na poplach, úřady je nutí mít při sexu brýle. Oni to nejsou jenom brýle, oni na nich chtějí, aby měli prostě pracovní ochranné pomůcky, takže toho může být víc časem. Dokonce toho může být tolik, že se k sexu nemusí ani dostat. Tohle se mi hodně ulevilo. Zachráněný bík, prosím vás, není gay. Po kastraci má zájem o krávy. Pozdě, blbče, teda bíku. A německý řidič volal policii na ozbrojený dáv, no, to se splet, jednalo se o sběrače křestu. A tady to znáte, to je český případ, výherce si 2,5 miliardy ještě nevyzvedl. Já sám mám pocit, že jsem měl taky nějakou loterii a nemůžu najít ten kupon nebo ten lístek a napadlo mě, že i tahle výhra by mohla být věcí dohody. Že bychom se šábli. No, tak to by bylo pro dnešek všechno.